Tak, hezké páteční odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám v dnešním premiérovém dílu Trading Roomu Plus, kde bude tradičně probíhat klasický live trading. Doufáme samozřejmě, pokud bude dostatek příležitostí. A nově jsem tu i s hostem, kterým je dnes Pepa Zeman, čímž samozřejmě zdravíme Pepu. Ahoj. A úvodem ještě musíme se omluvit, že jsme posílali ráno pozvánku na dnešní Trading Room Plus, který měl proběhnout s Jardou Tupým, ale bohužel má trochu horečku, tak snad z toho nebude nic vážného. A příští týden už se můžeme těšit na trading s Jardou. Jinak úvodem Pepa Zeman, pokud neznáte Pepu, tak Pepa už je členem Purple Trading docela dlouho, mnohem díl než já určitě. Zároveň členem Purple Trading klubu, odborníkem, dalo by se říct, že na tradingovou psychologii, používá různé nástroje a dneska nám ukáže, co a jak obchoduje. Tak doufáme, že najdeme hodně obchodních příležitostí a že nám tady Pepa trošku něco prozradí z té své kuchyně. Zeptám se Děkuji. úvodem, zvuk a obraz, jestli je v pořádku. Vidím tady nějaké odpovědi, takže asi pravděpodobně to vypadá, že všechno bude v pohodě. Jinak ještě úvodem musím upozornit, že všechno, co zde zazní, tak je jenom nějaký náš subjektivní názor. Určitě se nejedná o investiční doporučení a tady to video má pouze edukativní účel, takže doufám, že to budete brát i tak. Pepo, hezké poledne, pondělní. Jak se ti daří dneska? Výborně, výborně. Hele, třetí hodina odbyla, takže den se překlápí do druhé poloviny, takže jsem zvědavý na příležitosti. Jinak zdravím Jardu, ať se mu dobře daří, ať se brzy uzdraví. Ano, zdravíme Jardu, jestli kouká. Doufáme, že kouká. On většinou tady to nenechá ujít. Začnu, Pepo, tradingově dneska něco tam bylo zajímavého, nebo jak v podstatě obchoduješ, jestli ti vyhovuje spíš v podstatě ten Open Ameriky, jaký budeme teď se snažit obchodovat, nebo nějakou jinou seanci. Ale já bych se úplně přiznal, tak já většinou obchoduju Londýn, to znamená většinou se probudím ráno, nahodím tam, vlastně zanalyzuju si trh, nahodím tam teda nějaký většinou čekačky a pak teda čekám. Takže teďkom mám malinko spřázený režim. Na druhou stranu je výhoda to, že já většinou pondělky nechávám trošku volnější v tom smyslu, že po víkendu a po víkendovém gapu většinou nevstupuju úplně jako ráno do těch pozic, nebo nezadávám je úplně ráno, čekám třeba do 12. hodiny. Už se mi to z praxe z minulosti celkem osvědčilo, nechávat si to, aby se to dopoledne nějakým způsobem vymlátilo, to, co se tam dělo po víkendu. A teda, takže dá se říct, že ten dneska by to mohlo plynule celkem navázat s nějakým teda zhruba 3 hodinovým zpožděním, snad tam něco ještě vymyslíme. Tak jo, tak super, tak snad tam něco přijde. Jenom tady odbavím rychle, Petr se ptá, jestli bude záznam. Záznam najdete na YouTube, takže pokud vás tlačí čas, tak určitě můžete odejít, jestli to tady s námi nestíháte. Jinak Pepo, poprosím tě začátkem, jestli můžeš nějakým způsobem představit v rychlosti, co se snažíš obchodovat, jak a co nám tady třeba ukážeš dneska, jestli Určitě. to nám. Určitě, určitě. Moc krát díky. Teď měli byste vidět na sdílenou obrazovku, asi tam uvidíte nějaký teda kliky, háky. Pro vás to možná bude trošičku stresující se v tom vyznat. Každopádně pro mě je to nějaký způsobem, jak já nahlížím, nějaký způsob, jak já nahlížím na grafy. Vlastně chodu už nějakých 6 let, postupně jsem za tu dobu vystřídal nějaký různý přístupy, vyzkoušel jsem různý indikátory. Ale i přesto, že teď to vypadá celkem jako přeplácaně, to, co vidíte, tak já de facto jenom jakoby zkoumám primárně vývoj ty ceny a vlastně to, co tam mám, tak samozřejmě je taková jakoby drobná berlička, což vám samozřejmě ukážu, jakým způsobem na to nahlížíme, jak k tomu přistupuji. Spíš se snažím na to dívat právě, jak říkal Štěpán, z hlediska té psychologie, to znamená samozřejmě psychologie. Z jedné strany znamená mít nějakým způsobem disciplinovaný jakoby sám sebe jako tradera, ale zároveň druhá strana psychologie je nějakým způsobem mít navnímaný ten trh. To znamená, já se snažím navnímat 5 trhů, který sleduju. Je to Australán, je to Euro, je to Libra, Kanada a Švýcar. A tím, že vlastně všechno obchoduju v komparaci s dolarem,
Tak samozřejmě mě zajímá i vývoj dolarového indexu, takže dneska jsem tě ráno, Štěpane, poslouchal. Myslíš, že bys k tomu dolarovému indexu taky něco sdělil? Nějakou zajímavost? Já možná asi tomu aktuálnímu vývoji, jak to vypadá, protože víme vlastně, že americký dolar už někdy od druhé poloviny letošního roku pod docela silným tlakem z hlediska vlastně ať už všeobecně investorů a jejich náhledu a výhledu na 2021, tak v podstatě i celkově z hlediska těch klesajících rizik. Takže dolar, nevím, jak na něj zrovna koukáš teď, ty, ale trošičku se to tam koriguje, takže můžeme tam vidět, euro trochu klesá, vlastně klesá australský dolar, všechny v podstatě ty měny proti americkému dolaru. No, takže to je možná jediný k tomu americkému dolaru, ale v tuhle tu chvíli, jak jsem právě zmínil, tak je tam nějaká korekce, to je způsobená nějakýma výnosama, tím, jak v Americe demokrati získali senát. Takže trochu fundamentální pohyb, uvidíme, kam až to bude vlastně pokračovat. Přesně tak, díky moc za to. Vlastně, jak jsem říkal, ten dolar je právě celkem důležitý pro tu mou strategii tím, že vlastně jsou v něm napárovaný vlastně všechny ty měny, co já obchoduju. To znamená, vždycky jako první krok, na co se jdu dívat, co mě vlastně zajímá, je právě vývoj toho vlastně indexu DXY. Takže mě vždycky zajímá, jak to samozřejmě vypadá z dlouhodobého hlediska. Jo, vykresluje se mi vždycky nějaký kanál, to znamená, koukám se, jak to samozřejmě vypadá z dlouhodobého hlediska. To už myslím, že s několikrát asi Štěpáne říkal ve svých ideích, že vlastně od toho března, když přišla korona, že jo, vidíme to tady vlastně od nějaký půlky března, tak od té doby vlastně má ten dolar vlastně klesající tendenci celkem zásadně, že? Mm-hmm. Jo, určitě. Takže vlastně je tady tohleto taky vlastně nějaký určitý ukazatel toho, co se v tom světě děje. A je zajímavý samozřejmě to sledovat. To přesně, jak jsi říkal, teď nastoupila nějaká určitá korekce a s tím je samozřejmě také nutné počítat. A otázka, jako jestli bude mít tuhletu rostoucí tendenci, co teď vlastně začala před pár dnama, nebo jestli vlastně bude pokračovat dále v tom klesajícím kanálu. Ty na to máš jaký pohled teď komu? Já si myslím, že by ta korekce mohla ještě chvilku klidně pokračovat, protože když se kouknu na ty měny, ať už euro, australan, libra, tak hlavně asi euro, australan, tak tam už to tak nějak vyznívalo, že poslední dobou, že by tam mohla přijít nějaká korekce, protože ten růst byl v nějakých případech možná až vertikální. Takže tam nějakým způsobem počítám, že by to mohlo klidně ještě chvíli pokračovat, ale dlouhodobě, střednědobě si myslím, že ten americký dolar tam jako to vypadá spíš, že by měl ještě trochu víc posílit, oslabit. Takže uvidíme. Já na to nahlížím podobně, jo. Teď samozřejmě jako na tom měsíčním grafu to vypadá šíleně, je to, co jsem teď otevřel, jo. Každopádně to, co říkáš, jasný, je tady celkem nějaká významnější korekce, to sice, jo. Já to omlouvám, já teda používám čarový grafy, ne úplně svíčkový. Někdy občas na ně překliknu, jenom aby vás to trošku nestresovalo, že většina lidí je zvyklá používat svíčkový grafy. A mě právě docela jsem zjistil, že mi to kazí úsudek v rozhodování, že jsem dost často tím, že obchoduju nebo že zadávám příkazy na M30, tak jsem měl tendenci se dívat na poslední svíčku a podle ní zadávat buy nebo sell, jo, což je úplná hovadina. Takže vlastně to, co tady vždycky bylo poslední, tak mě nějak ovlivňovalo, takže já jsem si rozhodl si tam prostě dát čarový graf, takže tam mám takovou teďkom křivku EKGčka. Koukám, no. Ale ono je to zajímavé, protože někdo dokonce mi ukazoval, že jak většina lidí má samozřejmě buď zelený nebo červený svíčky, tak u někoho jsem dokonce viděl, že měl všechny svíčky černý a právě se tím snažil nějakým způsobem eliminovat tu psychologickou stránku toho, že jako jdou proti tobě červený svíčky nebo náhodou nebo zelený svíčky, tak jako alespoň něco, no. Ale ten čarový graf, jako je to zajímavý. Já teda nevím, já potřebuju ty svíčky k tomu, abych nějak tam něco našel, ale jako samozřejmě, pokud ti to vyhovuje, tak já si myslím, že super. Asi o té psychologii tam ještě můžeš klidně říct potom víc, no. Určitě. Je třeba pravda, když to rovnou nakousl, klidně můžeme takhle jakoby občas skákat od jednoho k druhému. Ono je to stejně, ta tréninková strategie je mě osobně jako subjektivně individuální na míru, to znamená, je asi celkem jedno tam jako tomu dávat nějaký přesný řád. Teď jsi nakousl teda cenový formace, nějaký paterny a tak úplně třeba tolik nesleduju. Mě spíš zajímá jako ta cena jako
samotná, kde samozřejmě byla z hlediska jako historického vývoje určitě taky z různých pohledů, právě proto přepínám někde v rozmezí V1 až M30. Vlastně nejzásadnější pro trend je pro mě teda V1, jako samozřejmě ten denní graf, a pro zadávání obchodu je pro mě nejzásadnější M30 a občas i s kontrolou té H1. No a samozřejmě motá se mi tady taková ta H4, která někde na pomezí té trendovosti pro mě a na pomezí toho zadávání obchodu. Takže s tou se ještě učím pracovat. Už jsem zjistil, že kolikrát mi může být docela jako dobrým sluhou, ale spíš špatným pánem, když ji špatně vyhodnotím. Mm-hmm. Takže taková celkem zajímavost. No. Takže to takový jakoby, lehký, jakoby udělám oslý můstek asi do toho, do týmní strategie, teda abychom se posunuli. Většinou, když začíná teda pro mě tradingový den, tak přesně, podívám se teda na dolarový index, mrknu se, jak to vypadá vždycky z dlouhodobého hlediska, i když je to poměrně poslední dobou celkem jasný. Zajímá mě ten trend. Ten většinou řeším skrz ten kanál, který tady mám, ten zelený. Teď je vidět, že ho to teda probombilo na té V1, jak jsme se mohli do té korekci. Jo, takže jako i to pro mě může být poměrně jako teď aktuálně negativní ukazatel toho trendu, protože na kanálu si dávám celkem záležet, ale furt mi třeba moving average, který tady mám, tak vlastně dva tady mám, tak ten zásadnější, tak ten pořád mi ukazuje downtrend vlastně oba, jo. A to samé stochastika, který ho tady mám, tak vlastně mi ukazuje to jednoznačně to samý. Na D1 víceméně také. Jo, tady ten kanál je dokonce takový benevolentnější na D1, takže vidím vlastně i to, že prostě i přesto, že tam byla nějaká teďkom celkem jako zásadnější korekce u toho dolaru, tak jako jasný, zase nejsme věžci, jo, nemůžeme vidět, jestli se teďkom stane to, že prostě to odsud vystřelí takhle nahoru, jo, to asi jako nevíme nikdo, že jo. Ale nepředpokládám to vzhledem k tomu vývoji plus i ke zprávám, co vlastně jsou, takže i tomu, co se říkat, ještě máme. A zeptám se, kdybys teda měl otevřít obchod, tak je to pro tebe jako spíš pocitová záležitost, nebo tam máš v podstatě nějaký ukazatel, jako něčeho, jak to ti dá nějaký signál, dejme tomu. Samozřejmě mám jako hromadu věcí, k tomu se dostaneme, podle kterých vstupuju. To si popíšeme hned, jak přejdu teda z toho měnového indexu na vlastně Austrálii, Eura, tady tohleto. Akorát dobře znakosl si celkem zajímavý téma. Opravdu, jak do určité míry mám tu svoji strategii postavenou dost intuitivně. Ono vlastně to, že máte navnímanou tu psychologii toho trhu, nejenom samozřejmě jako psychologie tradingu, jako sám sebe, jak jsem říkal na začátku, ale to, že vnímáte nějakým způsobem ty trhy, jak se chovají, tak samozřejmě do určitý míry vždycky to rozhodování u mě, teda u té mojí strategie, bude intuitivní. To znamená, asi to, co obchoduju, to, co vám za chvíli ukážu, by asi nebylo možné naprogramovat, nebylo by to asi úplně efektivní někomu předat, protože kdybych to ukázal třeba 10 lidem, tak si myslím, že by ty výsledky byly fakt odlišný, že vlastně je asi jako první věc nebo zásadní věc najít nějakou relevantní hladinu pro vstup, případně pro teda take profit. A tohle samozřejmě to vyhodnocování těch hladin jasný probíhá na základě nějakých supportů, rezistencí, pivotů a podobně Fibonacci, ale na druhou stranu bývá i dost individuální a bývá i dost intuitivní na základě nějakých předchozích zkušeností. Jo? Takže nebudu tady jakoby nějaký, co jsem si nalhávat nebo vám nalhávat, že mám nějaký propracovaný přesně systém, který krok po kroku jako jede a přesně podle něj vstupuju, je to fakt do určitý míry velmi individuální, ale většinou dávám právě, jak jsem říkal, ty limitní příkazy, no. Jo. Já teda teď jsem tady koukal v rychlosti na trhy, mezi tím, co jsem tady vysvětloval, byl jsem zdruhávej, sorry. v pohodě, já jsem na to zatím koukal, koukám vlastně, jak utvírá ta Amerika. Zatím to nevypadá, že bych já osobně tam měl nějakou jako příležitost, která by hořela. Takže jestli se tě můžu klidně ještě zeptat, jak dlouho obchoduješ tady ten systém konkrétně? Prosím tě, ono je celkem zajímavý, že já vlastně od té doby, co obchoduju, tak přesně, vyzkoušel jsem různý přístupy, prošel jsem si různýma scalpingama, pozičníma tradingama, ale je pravda, že jsem docela dost, nebo skoro jako v celý té kariéře za těch 6 let, co obchoduju, tak jsem vlastně používal třeba podobný jako přístupy, nebo jsem na ty tady nahlížel relativně podobně s tím, že samozřejmě čím déle na se na to koukáš, tím lépe je pochopíš.
a zároveň i ty indikátory, třeba co používám, tak jasný, nepoužíval jsem všechny, nějakým způsobem modifikovaně jsem na některý přicházel, některý jsem opouštěl. Každopádně tenhle ten konkrétně systém, co teď jako mám, co mi nějakým způsobem funguje profitabilně, tak mi funguje v této nezměněné podobě asi půl roku a předtím vypadal jako víceméně podobně. To znamená, za tu dobu, co obchoduju, tak se dá říct, že to jakoby upgradeuju. Vždycky to nějakým způsobem se jako upgradeuje na základě třeba nějakých ztrátových obchodů, si dělám vyhodnocení emočního deníku, co zlepšit, co udělat jinak. A teď už jsem ve fázi, kdy už jakoby moc toho tady úplně změnit nemůžu, jo, v té samotné strategii, spíš takový jako drobný doporučení, jako například, jak jsem teď říkal, to v to pondělí, že úplně nevstupuju úplně hned brzo ráno, ale třeba si počkám do toho poledne. Tak takovýhle detailičky už jenom jako vyloženě piluju. No. Jo. Tak to máš dost podobně jako já, protože já jsem to vyhodnotil spíš na základě nějakých svých zkušeností nebo spíš svý historie účtu, že se v pondělí většinou se mi zase tak moc nedařilo a bylo to právě způsobený tím, jak právě ten trh vstřebával přes ten víkend ty zprávy. Bylo to konkrétně jako někdy ke konci roku spíš, tak vždycky tam prostě proběhly zprávy, ať už o Brexitu nebo o volbách v Americe nebo o tom fiskálním balíčku jednání a tak dále, tak prostě to bylo hodně takový nervózní, mi to přišlo ty trhy a já jsem tam do toho vstupoval, taky by se dalo říct, že nervózně, takže taky jsem vyhodnotil to pondělí, jakože bývá hodně tak jako víc než 50, no, většinou. Je to tak, no. A vlastně co se týká těch pondělků, tak s pondělkama se pojí vlastně i pátky, že jo, jako začátek a konec. Pátky většinou. Dřív jsem nechával kolikrát pozice přes víkend. Několikrát mě to teda dost bolestivě vypeklo, takže jsem se rozhodl i za cenu nějakých prostě třeba drobných ztrát tu pozici před víkendem pro jistotu ukončovat a prostě na to případně v to pondělí, v to poledne nějakým způsobem navázat, ale spíš většinou to prostě nechávám být. Jo, takže ty pátky, paradoxně, jako kolikrát já jsem v mnoho pátků udělal fakt jako skvělý obchody, skvělý zisky, ale občas se stane, že fakt je to, jak říká jeden známý trader, takzvaný mrcas ten trh, to znamená, je to takový zpomalený, moc se toho neděje, a nebo to plynule prostě třeba jede proti vám, že tam ta síla v tom trendu, po kterým já obchodu, třeba úplně tolik není. No. Jo, souhlasím, no, že tam potom nějaký supporty, rezistence, to už nikoho to nezajímá. Tam se, hele, tady se zeptá Michal, jestli Fibonacci, který tam máš nastavený, tak jestli to máš automatem, nebo jestli se tam dává. Mám autofibo, to znamená, on se mění v závislosti na tom, jak přepínám timeframy. Jo, znamená, když teď jsem na tom dolarovým indexu, ještě jsem se nedostal k tomu Australanovi, zatím kecáme hodně, ale já doufám, že nejsou diváci nějaký, jsou nervózní, ale dostanem se k tomu, nebojte. Tak vlastně v závislosti na tom, jak přepínám timeframy, tak se přesouvá, jo, vidíte tady i ten Fibonacci, bere to prostě automaticky za určitý období, co jsem si tam nastavil, který mi připadá nejrelevantnější pro mě osobně a zatím jako mi to nějakým způsobem hází, si myslím, celkem normální hladiny. Jo, takže jak jsem říkal, já většinou vstupuju někde na té M30 a to, co mi tam vykreslí většinou tu FIBO, tak jako je to jeden z faktorů, na který koukám, ale jako není to pro mě, že bych vstupoval nebo obchodoval čistě podle Fibonacciho, je tam souběh více věcí, což vidíte už asi teď podle zhruba těch čárek, že tady jsou nějaký pivoty, rezistence, supporty a tyhle ty věci. Jo. Tam se používáš nějaký purple indikátor? Používám. Jo, to je Purple Levels, ten se mi osvědčil nejvíc, s tím, že teda samozřejmě používal jsem i Purple Strike, ten je taky super, ale nějakým způsobem jsem teď usoudil, že už bych to měl jako asi přeplácaný, že asi úplně se podle něj nerozhoduju, takže jsem ho vyselektoval, ale jako i tak ho vnímám jako velmi užitečný nástroj. Každopádně pro mě Purple Levels, což jsou tyhle ty fialové čáry, čekajte, já ještě dám jiný timeframe, jo, tak tady to je vidět tady takhle. Jo, ale prostě to, co se tady vykresluje, jo, tady to je třeba nahoře ta hnědá, že jo, ta rezistence, tady dole support, tak jo, to mi velmi pomáhá. Opět to vyznačuje to automaticky nějaká pásma, která jsou poměrně významná, relevantní a ta cena tam má tendenci nějakým způsobem pracovat, buď to se tam prostě odrazit, anebo tam minimálně po nějakou dobu zůstat a pak se uvidí, co dál. Jasně.
Tak jo, super. Já se jenom kouknu, ještě tady píše Honza, co říkáte na Andrea Ungra a Larryho Williamse, jejich roji kolem 1000% lze zvládnout při money managementu 2-3%. Asi ne, že? Nevím, jestli to máš nějaký hazor. Já osobně to byla hodně jednoduchá strategie, já jsem si pamatuju, že jsem na ní koukal, ale trh se od té doby tak hrozně změnil, že jako v tuhle chvíli už neaplikovatelná, bohužel. Ale nepamatuju si to úplně přesně, samozřejmě Andrew Ungra znám, sledoval jsem ho jeden čas, ale to je pár let nazpět, teď poslední době jsem o něm moc neslyšel, ale furt zůstává určitě jako jedna z traderských legend, to je jako pochyby. Co se týká toho zhodnocení, jsi říkal, že nějaký tisícovky procent za rok, nebo co, že to tam bylo? Procent, no. Je to jiný, jo. Ale tady to udělal nějakých 10 000, myslím, že udělal za rok. Jo, jako klobouk dolů, ale otázka, do jaký míry je to konzistentně udržitelný jako v dalších letech, jo. Jako pokud jo, tak jedině gratulace a prostě ať to takhle šlape dál, ale samozřejmě jako já, jako takhle, moje třeba strategie, když to zase vztáhnu na sebe, je spíš taková, dá se říct, konzervativní oproti tady tomuhle, jako 1000% za rok určitě ne. Vlastně nějaký risk na obchod mám třeba 1%, víc většinu ne. A za rok třeba cílím na zhodnocení třeba kolem 50%, jo, což vychází nějaký třeba 4-5% měsíčně, což i tak je velmi krásný, si myslím. Podle některých trader je to teda konzervativní. Já si myslím, jako, že pokud je někdo schopný konzistentně, stabilně tady tohleto dodržovat, teď je to samozřejmě ještě v nějaký fázi testingu, protože ta nejaktuálnější verze teď běží půl roku, ale za tu dobu celkem se jí daří. Teď vlastně poslední 2 měsíce měla po 10%, takže jo, určitě se to dá, no. Ale jako 1000% za rok, jako takhle, jeden čas jsem byl schopen dělat třeba, já nevím, 10% za den, nebo celkem to vycházelo třeba na nějakých 40% nebo 30% za týden. A to jsem si říkal, že přišel na ten svatý grál a super, no, ale že potom samozřejmě přišel Brexit a spláchlo mě, protože jsem byl na libře, že jo, v longu a ono to začalo padat, takže jsem vlastně všechno, co jsem vydělal, tak jsem de facto prodělal plus ještě ten můj vstupní vklad, takže jo, to mě celkem vytrestalo a zpětně to budu jako super školu tady tohleto. Jo, zaplatil, spovědní školní si zaplatil a je to tak, no, a myslím si, že získá určitou pokoru, která do toho tradingu rozhodně taky patří. Člověk by prostě měl jít do toho tradingu s vědomím, kolik z toho chce dostat. A protože ono samozřejmě trading poskytuje neomezený zisky, když si to tak vezmete. Jo. Ve skutečnosti opravdu jako poskytuje tu příležitost toho, že vy z toho můžete vycucat strašně moc, ale taky můžete přijít o všechno. Proto je strašně důležitý ten money management a mít v sobě srovnanou tu psychologii a co vlastně od toho očekáváte. To je to důležitý zjistit. OK, tak aby jsme to neprokecali celé, tak máš tam konkrétně něco konkrétního, mohu ukázat, že na co třeba koukáš, nebo co tě zajímá? Jo. Asi přijdeme víc do praxe teďkom, měli jsme to hodně povídací, nějaký takový drobný úvod jsem tomu aspoň udělal. Já mám de facto takovou jako strategii, která ode mě nevyžaduje moc emocí, jo, což já jsem zastánce toho, že emoce do tradingu nepatří, takže já jsem se snažil udělat si co nejvíc jako pomůcek pro to, abych nemusel nad tím moc přemýšlet, jestli nepřijdu o moc peněz, jestli z toho nevydělám strašně moc peněz, takže prostě ani do jednoho, ani do druhého extrému se snažím nějak nepouštět a jít prostě podle nějakého toho svého systému. A ten systém většinou si zapisuju tady do té tabulky, jestli vidíte, doufám, že tam nebudou mít žádný zprostěrny, jsme se bavili, jsme to zběžně zkontrolovali, takže snad dobrý. Jo, je pro mě vždycky zajímavý, nebo je pro mě vždycky strašně důležitý si vyhodnotit, jsem říkal už, že jo, ten trend, jaký prostě jako je pokladaný trend, hlavně na té V1, jaký je prostě dlouhodobý trend. Já totiž moje vstupy jsou vždycky po směru trendu, teďkom samozřejmě, jo, máme tady nějakou, jak jsem říkal, tu korekci na tom dolarovém indexu, takže asi bych byl trošku opatrnější, jestli bude mít ještě sílu pokračovat dále, ale každopádně na té V1, D1 se na to koukám nejvíc, každopádně furt vidím, jak jsme se bavili, že je to downtrend, jo, i přesto, že prostě to tady šláplo nahoru. Na H4 už je to samozřejmě trošičku jako horší,
když se tady podíváš třeba na toho stochastika, tak jo, už tady naznačuje, že vlastně má rostoucí tendenci, nicméně opět, jako pokud je to korekce, tak tohle to není relevantní signál trendu. Pro mě prostě relevantní signál trendu je na těch nejvyšších timeframech, jo, takže, ale samozřejmě je to nějaký prstíček jako nahoru, jako bacha, asi by se směl dát jako pozor a jakoby sledovat to, co já. Jo, takže první, co vlastně se zapíšu, jaký by mohl být trend teda, tak prostě pro mě tady tohleto, ten dolarový index downtrend. Já samozřejmě, u nás se samozřejmě dá samostatný dolarový index obchodovat, je to jako jenom nasledování, ale je to celkem důležitý sledovat, aby jsme viděli, co a jak. Potom, co mě zajímá, co ještě nezmínil, chci vlastně něco říct, promiň? Ne, souhlasím jenom s tím dolarovým indexem. Mhm. Potom, co mě zajímá, u vlastně všech, je tady vidět, že to mám u těch Australana, Eura a tak dál, všechno vlastně stejný ten postup, s tím, že teda samozřejmě u toho dolarového indexu už tam nevyplňuju další věci, protože ho neobchoduju. Tak co mě zajímá ještě z hlediska teda money managementu a z hlediska nějakých jako rizika a denní svíčka za poslední hodnotu, protože to neobchoduju, ale prostě většinou si to zadávám, abych měl srovnání, jestli se to den ode dne ta volatilita mění jakoby nahoru, jestli víc jakoby ta volatilita roste, anebo jestli klesá. Jo, to znamená, já si teď jsem bohužel tady tohleto smazal tu hodnotu, než jsme začali, takže úplně si nejsem jistý, ale myslím, že ta volatilita malinko vzrostla. Jo. Ale pak to bude zajímavější u těch měnových párů. Takže to je vlastně takhle, takže si vlastně zkontroluji ten dolarový index, jak vypadá, když k tomu mám něco co říct, tak si tam napíšu poznámku, tady bych si možná řekl, že tam je prostě nějaká ta korekce a je třeba být opatrný, to už jsem vám říkal, tak něco takového bych se tady popsal sám sobě a potom vždycky další den, když se k tomu zase vrátím, tak se na to můžu podívat a aktualizovat si to. Tak, super. Můžeme konečně přijít na něco jiného než na ten dolarový index, už myslím, že vás asi nebaví. Ale baví, je to důležitý, takže baví, nebaví, je to prostě potřeba. Je to tak, no. No a potom vlastně udělám ten samý postup, akorát s tím, že už potom začnu vyhledávat nějaký ty hladiny pro vstup, to znamená opět se podívám na trend, Australna, teď máme otevřený teda australský dolar, na týdenním grafu pořád prostě to vypadá jako rostoucí, samozřejmě přesně, jak si říkal Štěpáne, ten dolarový index má samozřejmě vliv i na to, že v obráceně prostě vůči tomu, v jaký pozici ten dolar, tak přesně nastala jako ta drobná korekce, takže to je potřeba mít patrnosti, nicméně stále jak levé jedničky, D1, je to uptrend, jo. Ať už je to moving average, ať už je to stochastik, ten kanál hlavně pro mě směrodatnej. A dokonce jako se dá říci, že na té H4 se tady dá z toho vykoukat. Je to sice už psycho, jak tady vidíte ty pivoty, tak už je to trošku maglajs, proto nemám moc tu H4 rád kvůli tomu, ale nechce se mi to vyndávat a zase nadávat ty indikátory. Takže pro mě to znamená stále uptrend. Zapíšu většinou volatilitu, 75 pipů, nějaký rozmezí, co dělá denně. Je zajímavý, že asi před dvouma týdnama to bylo o 20 pipů míň. Je vidět, že u toho správná ta volatilita nějakým způsobem vzrostla. Nejsem si úplně jistý, to by možná ty Štěpán nemohl vědět, co tam teď probíhalo u toho Australana. Ale za poslední dva týdny, nevím, jestli konkrétně zrovna u toho Australana, tam v podstatě, jak jste napsal ten uptrend, tak tam jsme šli jedním směrem, takže tam jako nevím přesně, co tu volatilitu tak způsobilo a myslím si, že to bylo právě tím, jak se přelivaly trochu ty peníze z toho těch rizikovějších do těch méně rizikových a zpátky, no, takže možná to všeobecný pokles toho rizika a celkově toho slabení toho dolaru a teď se to možná trochu uklidnilo. Mm-hmm. Jo, já si myslím, že to je úplně přesný pojmenování, asi to vnímám podobně, jsem právě sleduju občas tvoje ranní výhledy. Obzvlášť před Vánocem a to bylo celkem šílený, tuším nějakého 21. jestli to bylo pondělí nebo nějaký takový den. Pamatuj si to. Jo, tak to no jako to pondělí si pamatuju, já si pamatuju, že mi pondělí to v prosinci. Tak tam mě to... Tam mě to nemůžu. Promiň, pokračuju ještě.
pořádku, pořádku. Takže trend vím, volatilitu jsem si zapsal, s tím, že teda potom si podívat teda na to hlavní, o čem už tady básním, básním nějakou dobu, tak teď mi přestala fungovat přepínání timeframeu, tak je super. Jak nás chvál, kdyby to po mně nechtělo, dávalo obchody, to vypadá. OK. Tak snad to jak se rozběhne. Michal tady píše, jestli, jaký používá indikátor na tu volatilitu. Mm-hmm. Jo, díky za ten dotaz, to jsem úplně zapomněl zmínit. Ten indikátor se jmenuje Average Candle, průměrná svíčka. Našel jsem ho někde na internetu, ta moje prostě potřeba byla, abych měl za poslední obchodní měsíc, to znamená nějakých těch 20 dní, že jo, to zhruba vychází, abych měl prostě z D1-čky za prostě ten jako denní pohyb nějaký rozmezí a z toho, aby se udělal průměr, jo, za posledních 20 dní. Samozřejmě mohlo by se to zkrátit, mohlo by to být klidně za posledních 10 dní nebo za posledních 5 dní obchodních, jako týden, ale nějakým způsobem se mi zdá validnější sledovat ten poslední měsíc, jaká je tam prostě volatilita, takže average candle si myslím, že se to jmenuje, když napíšeš do Google, k tomu napíšeš třeba MT4 indikátor, tak bys to měl najít. Jo. Tak snad takhle stačilo. Super, super. No. Nejde nám přepnout time frame. Jo, já to vypnu, zapnu asi, tak mezi tím počkáme, ono se to nějak zpomal. To je mimochodem tohle moje dcerka, když máte na sdílenou obrazovku. Super. Ono to na tom takhle, já mám Maca, takže ono je možný, že ono to občas trošku blbne. Jo. Já jsem si totiž zvykl obchodovat na Macu a ještě donedávna se to řešilo přes takzvaný Vine. Ti, kdo máte z vás MacBook, tak asi znáte. Víte, jak to funguje, nebo respektive jako, jak to blbě funguje. A teď ale asi před Vánocema nebo před koncem roku přišel MetaQuote s tím, že vytvoří právě platformu i pro, nebo že vlastně vytvoří uspůsobení toho MetaTraderu i pro Macy, což mě teda velmi překvapilo, protože to vypadá, jako by se MetaQuote chtěla poslední dobou od MetaTrader 4 oprostit a chtěli by, aby se všechno přesunulo na MT5, tak to mě velmi překvapilo jako krok. A pozitivně samozřejmě. Přiznám se, že mě taky, no. Tak už nám to funguje nebo nefunguje? Jo, jsme na M30 konečně. Snad to půjde. Jinak, kdyby někdo chtěl, tak myslím, že MetaQuote to má někde na stránkách, že jo, klidně ten ke stažení na ten Mac, ten soubor. Je to tak. Je to tak. Jasný, tady na M30 anebo H1 už ten trend neřeším, i přesto, že mi samozřejmě ukazuje, že to není úplně to pravý ořechový, ale proto zadávat teďkom long, i přesto, že to mám teďkom zadaný, že vlastně v Australii je uptrend. Jo, každopádně, když bych si prostě k tomu sednul, podíval se na to, jak to vypadá, tak mě zajímá samozřejmě teda supporty, že jo, tady je sedmička, tady koukáme, že jsme US2 u toho Australana, podle pivotu. Jo, s tím, že tady byla nějaká poměrně jako validní support, tady byl The Purple Levels a byl tady vlastně i Fibonacci, jo, to znamená nějakým způsobem by třeba tady pro mě, když by ještě ta cena byla třeba někde tady, tak bych si pravděpodobně dal čekačku odsud na long. Otázka, jestli by tady byl průraz, protože já většinou si chodím pro nějakých, takhle, podle té volatility si chodím právě pro určitý počet pipů, většinou je to nějakých třeba 30-40% z týdenní volatility, taky takový netradiční přístup k zadávání k profitu. A to znamená, když se podívám tady, když jsem zadal tu volatilitu, tak pro mě je take profit v pipech nějakých 27 pipů by tady byl. Jo. To znamená, když bych teda opravdu jako vstoupil v odsuti, přesto nehledě na to, že tu cenu máme ještě o poznání níž, tak nějakých 27 pipů by bylo, dejme tomu tady, no, nebo tady prostě. Jo. Jo. Jo, což jako by pro mě i celkem dávalo smysl, vzhledem k tomu, že je tady Fibonacci 50%, často jako znamená odraz. Když si dám ještě teda ty svíčky, to občas taky dělám, tak ale je vidět, že se to přes zatím dneska přes tuhle rezistenci nedostalo. Jo, to znamená, bylo by to hodně spekulativní a otázka, jestli by se to tam dostalo. Mm-hmm. Jo, takže abych tady teď vstupoval za market,
mi úplně nechce, možná počkáme ještě pár minut, protože se mi nezdá, že by bylo asi úplně racionální teď vstupovat do tady tohohle downtrendu, takže jako to prostě pocitově mi nedá pocitově teďkom, ano, mi to nedává, ale vlastně i když se na to podívám z pohledu těch indikátorů, když se dám třeba H1, tak mi to taky smysl nedává. Jo, tady jediný možná, koukám, že tady před pár dnama, jo, byla cena tady, odsud se odrazila, takže tady bych si možná tu čekačku teoreticky mohl dát, protože tu máme i nějakou určitou supportní zónu a vlastně i dřív tady byl vlastně i ten pivotní support. Takže tady teoreticky odsud bych si tu čekačku mohl dát a většinou to dělám tak, že si tam prostě nakreslím horizontální linii. Jo, podívám se na to, jak to vypadá. Většinou si dávám nějakých prostě, nedávám to přesně takhle, jo, protože musí to počítat se spreadem a s tím, že ten trh prostě občas je, slušně říct, takový zlej. Takže kolikrát se stane, že prostě tam opravdu nedojde až na tu špičičku a nevezme vám to, takže já to většinou dávám trošičku vejš, o pár tyků nebo pipů. Když se podívám na svíčku, tak jo, tak tady byla určitá hladina, kde se to odrazilo. Takže sem bych třeba zadal teďkom ten čekající pokyn na 0,76578, takže bych si to vyplnil sem. No, to je jenom. Já jsem zrovna dneska vzal zrovna totiž obchod na Australan proti Švýcarovi. Já to potom klidně ukážu, ale tam jsem vzal nulu. Akorát jsem to zavřel za nula. To je proti mě, takže a celkově jako moc se mi do toho nechtělo, protože když jsem viděl, co ten Australan vlastně dneska dělá, rychle proti. Takže tam je jako to momentum hodně medvědí, no, proč? No, tak zariskujeme si stejně, jestli tam vůbec ta cena dojde. Dneska během toho našeho povídání je otázka, že jo, už se bavíme nějakou 3/4 hodiny, takže minimálně tam čekačku můžeme zadat a uvidíme, jestli třeba budeme mít nějaký zázrak. Já teda se omlouvám divákům, nebudu tady vstupovat za market, nechce se mi přicházet o nějakých, no, to je úplně nesmysl, o nějakých 19 pipů, takže čekačku bych zadal sem. Vždycky to zapíšu právě do toho mýho Excelu, 76578, a vlastně automaticky mi vyskočí všechno, jo, to znamená, čekajte, vyskočí mi vlastně všechno, jaký mám dát v objem, to je hlavně teda podle té volatility, dle toho mýho kapitálu, tady je teda vstup, tady je take profit, tady mám stop loss, s tím, že já si s tím samozřejmě můžu ještě pohejbat, jo, dle těch hladin, aby to dávalo smysl, takže já to klidně můžu otestovat. Zadám si obchod. Ježišmarja, jsem klikl úplně něco jiného. Jo, jsem totiž klikl na F8 místo na F9. Tak. Ještě to měníš. Jo, přesně. Jo, dám 0,12, dám čekající pokyn, dám si buy limit a teď prostě kopíruju. Jo, ono to je poměrně právě, šetří to i moje kognitivní zdroje, moji nějakou duševní energii, že nad tím nemusím nějak přemýšlet a pak si to posouvám, až když to tam nahážu. Jo. Co je zajímavé zmínit, možná jste si všimli, že tady mám RR-ko 3:1, ne 1:3, ale 3:1, to znamená, mám větší stop loss než take profit. Nějakým způsobem je to moje dlouhodobě funkční strategie, hodně traderů mě za to persekuje, říkají mi, to je totální hovadina, nějakým způsobem mě to vychází, takže nemám důvod v tom nepokračovat. A co ti nabíří ty tradeři? Co ti jako řekli, že bys měl použít radši? Že bych to měl dělat obráceně, že bych měl mít jako co nejnižší stop loss a dávat si take profit vlastně co nejdál, jenže jako mě bohužel z praxe z toho mýho odrazového způsobu tradingu na ty odrazy nejvíc vychází většinou tady ten způsob. No. Nevím, jako dlouhodobě jsem dodržoval to pravidlo třeba 1:1, nebo prostě i klidně ten take profit dál, ale jak pozoruju trhy, tak jsem nějakým způsobem navnímal i v rámci té psychologie, že ty trhy potřebují dýchat a potřebují mít určitý prostor pro to, proto řeším tu volatilitu, potřebují prostě určitý pnutí a tím, že neskalpuju, tím, že obchody většinou bývají na pár hodin, tak oni se potřebují prostě hejbat, dýchat a tím, že mi to trefí hned zarážku, že mi to trefí hned soplos, tak jako ničemu nepomůžu, že jo. A já pozorňuji i přesto, že jsem dal třikrát dal ten stoplos, jo, až sem třeba, a to samozřejmě posunu, tak i přesto furt risku 1% z kapitálu, jo, možná i pod procento a vím si pro nějakých třeba 0,33%, jo, takže
většinou podle nějakých těch relevantních hladin to tak zadávám. To, co mi to zadalo tady automaticky, ten take profit, jako je to takový specifický, asi bych to dal trošku taky někam jinam, ale jako budiš, no. Hmm. S tím, že to plus je hodně daleko. To je zajímavý přístup k tomu negativnímu risk rewardu a pravděpodobně, teda nevím přesně, ale asi budeš mít vysokou úspěšnost, předpokládám. Jo. Je to tak? U tohohle způsobu tradingu je potřeba mít alespoň 80%, což nějakým způsobem teďkom držím. Jasný, zase jsou přístupy, prostě, kde vám stačí úspěšnost třeba 40%, a jenom proto, že prostě chytnete nějakou jako raketu, nějaký dobrý jeden trade, tak samozřejmě to je zase obrácený způsob, jo. Ale pokud mě nějakým způsobem tady tohleto vychází, tak já jsem s tím spokojen, a jenom protože většina tradeů říká, že by se to takto nemělo dělat, tak jako nepotřebuji na to přistupovat. Jo, jakoby ten trading je krásný v tom, že vy vlastně k tomu můžete přistupovat úplně svým vlastním způsobem. Tím samozřejmě neříkám, abyste dělali RRK 3-1, jak to dělám já, ale určitě jako ta myšlenka minimálně, že ten trh potřebuje trošku dýchat v průběhu dne, si myslím, že je validní a že dává časný smysl. Jo, souhlasím. Takže takhle by nějak mohlo vypadat. Já samozřejmě ještě bych si s tím asi víc pohrál, asi bych si posunul možná i ten take profit třeba tady k tomu Fibonacimu nebo někam trošičku, aby byl větší, a možná to i udělám rovnou. Jo, ale samozřejmě dneska je ten trh zase specifický v tom, že jo, vidíte, to? Dobrý. Zase ten trh je trošku specifický v tom, že on si spíš má tendenci teďkom klesat, jo, takže to je na tom jakoby ten druhý extrém. A stop loss je poměrně na bezpečném místě. Tak, to je víceméně všechno k tomu Australanovi a teď prostě to nechám nějakým způsobem se hejbat a uvidíme, jestli nám to chytne nebo nechytne ten buy limit. A už se to blíží, takže možná jo. Takže uvidíme, jestli dostaneme první stop loss. Letos. Tak můžeme, ať to prolítneme, ať nějak zbytečně nezdržuju. Koukám, že už máme 4 hodiny. Nevím, na jak dlouho tohle to máme ještě páne mít, kdybychom bylo na hodinu, no, tak nějak tak kolem té hodiny asi se budeme hýbat to. Takže ještě se tě zeptám, Miroslav se tady ptá třeba na ATR, jestli používáš. No, to jsem používal. ATR jsem používal, ale Teďkom delší čas ne, no. Nějakým způsobem jsem tam v tom nespatřil pro mě výhodu, respektive takhle. Ono celkem by to pasovalo i do té strategie, proto se na to asi teda asi kolega ptá. Každopádně nějak jsem se s tím ATRkem jednoduše řečeno nezžil. Jo, měl jsem ho tam jeden čas k této strategii, ale zjistil jsem, že většinou už jsem z toho přehlcený svých informací. To znamená, to, co mám teď, je pro mě nějaký přijatelný jako únosný maximum informací a co bych tam měl navíc, tak už fakt to nezachránilo. Jo, jo. Když se takhle začí teda. Jo, předpokládám, že asi jo. Něco. Miroslav řekne, tady někdo i psal, že to pro někoho je, myslím, že přeplácené, nebo dost, že to je... Jo. Ale to tvoje, něco se ti vyhovuje, že jo? Takže jo, asi... já jsem to říkal v úvodu videa, že je to opravdu přeplácený, uznávám to, možná vás tady zajímá ta pavučina, ta spirála, ta možná to dělá jako přeplácaným. To je třeba zajímavý, že vlastně je to nějaký určitý jakoby pro mě jako kolečko, myslím, že to jmenuje Fibonacci spirála. A já třeba to nemám jako úplný ukazatel toho, že bych podle toho nějak extra obchodoval, ale je to pro mě opět pro pochopení toho trhu nějaký intuitivní indikátor, jo? Což je opět, jako asi by vám tohleto většina traderů neřekla, mám k tomu celkem specifický způsob toho, přístup k tomu tradingu, ale pro mě je to to, že tam mám tu spirálu, nebo to, že tam mám nějaký ten jako cyklus, tak je to pro mě nějaká dá se říct jako vizuální nějaký vizuální stimul, nebo nevím, jak to popsat. Je to opravdu na
bázi a nehledal bych v tom žádný jako trendy, že prostě v momentě, kdy se to dotkne tohle, jak se to musí odrazit, ne vůbec. Je to prostě jenom vyloženě pro mě nějaký osobní pohled na ten trh a nějakým způsobem jeho člení do určitých fází segmentu, nevím. Nepřemýšlím nad tím, protože to mám jenom jako vizuál. Chápu. Já tady jenom v rychlosti odpovím Jiřímu. On se ptá, máme takovou, já jsem vám našel mezi tím ten odkaz, tak já vám ho hodím do chatu. A je to na MetaTrader 4 teda. Není to na MT5 to. No, nevím, jak s MT5. My zatím ji v Purple ještě neposkytujeme. Uvidíme, jak se to ten rok rozhoupe. Každopádně zatím naprostá většina traderů, se kterýma komunikuju, tak mi říkají, že prostě na MT4 nedají dopustit, takže jsou s ní spokojení. No a většina teda začínajících obchodníků, kteří přijdou, tak těm to samozřejmě vadí, hlavně kvůli vizuálu, že to prostě je bohužel jako z 90. let. A takže jako chápu, tak ale pro takový zase máme třeba C-Trader, což to myslím používáš ty, Štěpáne, jestli se nepletuje. Přesně tak, já používám C-Trader. Tam byl dokonce nějaký update, se kterým jsem nejsem úplně spokojený, ale doufejme, že to bude krok k lepšímu. Tak. Jinak. Já se přiznám jenom, abych ti tam do toho jenom v rychlosti skočil. Já tady čekám celou dobu na euro. Vlastně mám tam jednu zajímavou úroveň na 1.2148 a v podstatě čekám, teď ten trh se tam vydal od toho v podstatě dolů. Máme tam trochu nějaký momentum medvědí, takže uvidíme ještě, jestli se tam během těch pár... Jo. Chceš nás dělat na vodku, že by si tam něco zobchodoval, nebo jak to bylo? Ale jako zrovna čekám, až se tam budeme přibližovat, tak určitě dám vědět. Tak se když tak přepni a řekni, ať nepovídám něco z cesty. Pohodě. Jo, zrovna jsem teda shodou okolností taky na euru, zrovna se na něj jdu taky mrknout, jasný, jo, opět, podle toho mýho systému, aniž bych si nechal nějakým způsobem ovlivnit tím, co jste říkal, což je taky velmi důležitý si zachovat nějaký ten neutrální náhled na ty trhy. I přesto, jakože člověk má tendenci louskat hromadu informací, dívat se na spoustu analytických prognóz a podobně, nebo se bavit s kamarádama o tom, hele, já si myslím, že to bude tam. Jasný, nemám proti tomu nic, ale mě samotnému se tady tohleto většinou neosvědčilo, takže já se snažím na to fakt dívat tím svým způsobem, protože ne všichni tradeři obchodují stejným způsobem. Jo. To znamená, pokud máte svoji strategii, tak vy můžete klidně vstupovat podle někoho pohledu úplně proti trendu, někdo by mohl nastoupit úplně do jiné pozice, ale profit nakonec můžete mít oba, protože každý jste v tom trhu jinak dlouho a jdete si pro jiný počet pipů, že jo. Hmm. Tak potřeba na to takhle nahlížet a není jedna ultimátní pravda v obchodování, to je na tomto krásný. Takže podle V1 uptrend, podle D1 tady byla krásná korekce teda, to je vidět v tom tunelu, jo, že ho to opět jako celkem lízlo, tu jeho spodní hranici. Vypadá to, že to testujeme teďko nějak. Přesně tak. Takže je to teďkom v nějaký fázi, jo, když se podíváš na tu historický vývoj ceny, tak je otázka, jo, jestli to bude pokračovat dál, nebo co to udělá. Jo, říkám, no, dalo se to očekávat, že se tam něco takového stane, no, ale jako těžko předpovídat, jako kam až jdeme. Je to tak, no, na H40, která pro mě už teda není tolik relevantní pro určení trendu, tak ale taky se ukazuje ten uptrend, samozřejmě zase s ohledem na tu celkem šílenou korekci, která taky tady lehce protunula tunel a vlastně odrazila se od S3 a vlastně tady i nějaký FIPO se tady vykreslil nula vlastně hladina a zároveň ten purple level support celkem mohutnej, ale to teďkom neřeším, to se potom vydělám na M3TC, jo, ta H4 je pro mě taková sporná v tomhle, ale každopádně pro mě si zapisuju do tabulky uptrend. Tak, volatilita 76 pipů, celých 32. Jasný, a teď jsem mrknul teda na tu 30, případně jedničku, H1, jak to vypadá, jo, prostě tady zase, jako absolutně, jako by to letí samozřejmě dolů,
propálilo to tady S1, S2, odrazilo se to trošičku od té S3, jo, když se to přepnu na normální svíčky, tak je to tady vidět, že poměrně přesně to došlo k té S3 a zatím mi to nepropálilo a otázka, jestli propálí, to uvidíme. Mm. Ale málo kdy se stává u týhletými strategie, že by trh propálil S3, jo, to už jako fakt musí být něco hodně specifického. Jo, to znamená, pro mě by klidně bylo teďkom racionální dělat vlastně long, ale zase může se stát přesně to, že to bude pokračovat dolů a buď to mi to vezme ten můj stop loss, který budu mít teda jako dost daleko, vlastně budu ho mít víc než jako tu denní průměrnou volatilitu za posledních 20 dní, ale opět, pokud ten trh má opravdu teď tendenci následující dny padat, tak to může být sebevražda, ale tak ať máte srandu, tak zkusím stoupit za market, i přesto, že jsem teď pár pipů mimo tu hladinu, kde bych stoupil. Tak ať aspoň nějaká legrace, tak si můžeme stoupit. Takže za market, jo? Pojďme za market, ať se tady něco děje. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že máme třeba za 10 minut končit, tak ať aspoň vidíte jeden obchod, když už nic. Tak to znamená, že to bylo na ceně 21.397. Tak vidíš to, my jsme šli normálně proti sobě, protože já čekám na short na tom euro. Ty jdeš na long. Každopádně já sleduju 2-minutový graf, takže tam je to o něčem jiném. Jo, jo. Já pod 30 nechodím teda zásadně. V jeden čas samozřejmě jsem taky skalpoval, hlavně teda ještě na DAXu, ale tam mi málem vybouchla hlava. Prostě není to úplně pro každýho, já jsem spíš takový klidný člověk, který to chce mít všechno jako s nějakým určitým jako přehledem, trošku jako s odstupem, nějak to vidět jako nějakého určitého nadhledu, takže pro mě jako sledovat 2-minutový grafy, to bych nezvládl. Jo. Takže take profit jsem vykreslil na hladině 21.664, dávalo by to i smysl dle té ceny, bylo tady nějaké nabíjení se určitý a vlastně i když se na to podíváš, jestli koukáš, tak je tady vlastně vidět i to, že odsud tady byla nějaká hladina pro určitý odraz, ale zároveň tady byl nějaký propal, takže asi se tady něco bude dít, jestli se tam ta cena vrátí, tak uvidíme. Zatím jsme v plusu, ale jak říkám, člověk se na tohle nesmí koukat. Prostě to nechat běžet a uvidí se co a jak. Tak a stop loss máme tady pod nějakou sérií určitých supportů a poměrně to dává i racionálně smysl, protože když se podíváme na ty historické rezistence, možná to malinko posunu ještě takhle třeba, tak to celkem dává smysl, že by tam ta cena teoreticky dojít nemusela, ale může samozřejmě, dneska klidně můžeme dostat stop loss, jo. Obytuju vám 1% ze svého kapitálu teda. Samozřejmě. No, to už asi neuvidíte stejně, protože já myslím, že než ta cena vůbec dojde, tak to bude někdy večer nebo zítra, než dojde na take profit nebo na stop loss. Takže přes noc necháváš to přes noc klidně, bez problémů. Jo, přes noc jo, jenom ty pátky to vypínám, ale přes noc to nechávám dost často, tam většinou se mi stává to, že se ráno probudím, mrknu na mobil, a mám tam ta upozornění, prostě take profit. To jsou příjemný rána tady to. Je to tak, no, je to tak. Jo, takže jsme udělali teď jeden obchod. Doufám, že nikdo teď neobchoduje podle mě, aby mě pak neproklínal, aby mi nechodili nějaký výhružný e-maily zítra ráno. A upozornili jsme, že to je jenom subjektivní tvůj názor, takže jako edukativní samozřejmě. Tak snad, ale přejem ti to, že jo. Děkuju. Tak, to by bylo euro. Já v rychlosti teda porlítnu ještě ty zbývající trhy, ať nějak extra nezdržuju. Mrknu na tu libru. Tam si myslím, že budu asi říkat úplně to samé, co předchozího. Zase podle tunelu uptrend, podle moving average taky, podle stochastiku taky na tom týdenním grafu. To je asi jako očividný. Ta korekce je vidět všude jakoby totožně. Je to velmi podobný. Akorát ta libra bývá taková volatilnější. Je to i vidět podle průměrné svíčky za 20 dní. Jo. U těch předchozích dvou jsme to měli na nějakých 70 pipech. Tady to máme skoro dvakrát, nebo máme to úplně dvakrát tolik. Bylo to tady několikrát i třeba přes 150 pipů za den volatilita. Takže
poměrově vůči tady tomuhle. I v tom mým Excelu, když se mrknete, tak no, teď to ještě vidět není, ale až tam zadám, tak je vidět, že i ten objem, se kterým vstupuju, nebude 0,12 a třeba 0,04 nebo 0,06, nějak tak. Jo. Jo, takže uptrend podle D1 taky samozřejmě, ale samozřejmě je potřeba tohle brát v úvahu dneska, tu korekci. Podle H4 taky teda, tam mi často u Libry teda ukazuje kolikrát i ten downtrend, takže pro mě celkem příjemný ukazatel. Volatilita 147,96. Teď se mi tam vyplní vlastně ty hodnoty. Jo, 0,06, asi budu dneska vstupovat. Teď se podívat teda na tu M30 nebo H1, jo, prostě vypadá to podobně teďkom ty grafy vzhledem k tomu, co se tam teďkom dělalo za korekce. Jo, Libra je mrcha volatilní, no. Je, přesně. Jo, úplně přesně. A jo, jako jasný, máme tady nějaký dno, který si myslím, ale že možná ještě bude pokračovat. Já prostě ty Libře většinou moc nevěřím, jo. Já jí dávám většinou ty čekačky jako vodozníž a tady pro mě není žádná příležitost, prostě to rovnou můžu říct. Jo, protože já tady prostě už jako na první pohled vidím, jasný, mohl bych si dát na S3 čekačku, ale mě to nepotvrzuje nic dalšího. Jo? Prostě jasný, tady možná odsud zase, ale za market rozhodně vstupovat nebudu, to už jsem se spal na Libře několikrát, vstupovat za market. Takže jo, a když se podívám i na H4 na ty historické ceny, tak u té S3, no, ne, asi ne. Jako jo, je tady třeba Fibo u té H4 na 50%, což je třeba pro mě celkem pozitivní, ale asi bych si to úplně nelajznul. Jo? Tady je vidět v historii, že někdy na konci roku, což bylo před dvoma týdnama necelýma, tak jasný, tady byl nějaký odraz. Těžko říct, jo? Jako, nevím, ale rozhodně bych se do toho teď sám za sebe nepouštěl. Jo. Ale teoreticky by šla nastavit nějaká, pro odvážný jedince s nějakým menším objemem, by šla teoreticky nastavit čekačka tady v odsud 34,337 podle týmní strategie. Teoreticky jo, ale... Počkej, aby si na ten trh, co ještě, jakou tam bude mít strukturu, jo, nebo... Je to tak, musel bych počítat ještě přesně, jak se bude ten trh vyvíjet, jestli si bude jakoby klesat níž, jestli se třeba od té S3 odrazí, nebo prostě jestli opravdu se navrátí postupně k tomu pivotnímu bodu, k tomu pivotu oranžovému, který je tady vidět, jo, může se to stát, vypadá to i teďkom tak, takže jasný, ale sám za sebe teďkom nemám úplně chuť tady tohleto nějakým způsobem hrotit, do toho vstupovat. Tak, to bych teda nechal, tu Libru osamocenou a mrknu na ní případně zítra ráno. Tak, teďkom obrácený páry dolar Kanada, dolar Švýcar. Tam to vždycky bývá obrácený nebo většinou, takže se zase mrknem. Takže na Kanadu. Kanada dlouhodobě zase downtrend, jo, z hlediska týdenního grafu opět tady byl nějaký propal. Jo, teďkon tam zase nějaký masakr dneska na tom kanadském dolaru. Nevím, jestli se něco děje těžko říct, jestli se děje něco na ropě. Dívám, ale klidně můžeš pokračovat. Já jsem se tě právě chtěl zeptat, že by to bylo fajn. Je tady přesně vidět ten problém v tom, že to propálilo R3 a poměrně zásadně jí to propálilo. Pohledu H4, pokud vidíte rozdíl, nebo vlastně to rozmezí mezi R2 a R3, nějakých 25 nebo 20, nebo skoro 30 pipů, to je jedno, tak víceméně to samý ještě urazila, no, úplně to samozdálnost urazila ještě víc vlastně nahoru, jo, k Fibonacciu 61%, což jo, je to celkem nebezpečný a pro mě by to taky asi znamenalo, že úplně bych nevstupoval. Je možný, že kdybych tady byl o pár hodin dřív, je možný, že bych tu čekačku opravdu dal od té R3, protože tady se mi to celkem potvrzuje dle té strategie, ale nebyl bych ještě asi na stop lossu, vzhledem k tomu, že si ho dávám třikrát dál než profit, takže by to bylo v pohodě. Ale tím, že to takhle významně propálilo tu R3, tak to pro mě není dobrý ukazatel toho, že bych tam měl dneska vstupovat a spíš bych počkal, jak se ten trh ustálí třeba ke konci dne nebo někdy prostě zítra ráno to mrknout a zjistit co a jak. Jo.
Já jenom tu ropu, ta ropa se drží kolem $52, takže tam se nic jako zásadního extra neděje, no, takže říct, jestli něco v Kanadě, někdo něco vyšel, něco řekl, to bychom hádali asi, no, teďko, je, no, to, je to možný, no, je to možný, přesně tak, no, ale jako úplně, ne vždycky to musí být podmíněno nějakou zprávou nebo vyhlášením, často tak bývá samozřejmě, ale myslím, že už obchodem oba dva si dost dlouho na to, abychom mohli říct, že ty trhy jsou schopny udělat i nečekané věci bez toho, že by se něco extra dělo, takže... Jo. To 100%, jo. Někdo má hodně peněz, tak tam pošle velký objemy, jo. Přesně tak, jestli to byla nějaká banka nebo někdo, ale nebudeme tady vytvářet konspirace, jsou to všechno domněnky, to znamená, asi bych to úplně nerozebíral. Tak a poslední teda Švýcár. Švýcár opět ukazuje teda dolar, že jo, dolar vůči Švýcaru zase downtrend. To znamená, že jo, dlouhodobě ten Švýcar posiluje vůči teda dolaru. Jasný, klasika, zase tady byla teda obří korekce, u který já jsem si teda říkal, když jsem se koukal třeba na tu D1, jestli teď koukáš se mnou, tak jsem si říkal, jo, jako pokud to opravdu jakoby propálí tenhle ten středobod toho tunelu, tak, tak je tady asi nějaký velký špatný, jak se říká, jo. A ono to opravdu pokračuje až v té horní hranici na té D1 toho tunelu. A i tady se to dotýká horní hranice toho tunelu, což jako tady nevadí v tomhle kontextu. A na té D1 mě to celkem vyděsilo. Což emoce do tréninku nepatří, tak se prosím vás nenechte tím ovlivňovat. Takže zase zpátky nevyděsit. A je fakt, ano. Že je zajímavý i ten Švýcar, i ten Japonec v podstatě jako stejný korekce, no. Jako hodně silný pojeby proti tomu americkému dolaru, nebo respektive ten americký dolar proti ním. To je zajímavý, no. Takže tam taky zase to stejný, to zopakujem znovu, no. Takže je tam možnost nějaký korekce, ačkoliv už tam ti svítí nějaký zisk zajímavý. Stovku máš. Jo, já se snažím tohle většinou nesledovat, jako já většinou fakt si zadám ty limity a prostě jdu pryč od toho počítače, jo, a když mi to prostě vezme ten den pár obchodů, tak jsem rád, když to dojde k profitu, tak jsem ještě víc rád, no a když to chytí stop loss, tak si tady vedu nějaký deník stop lossu, takže tam prostě si, takhle, já tomu říkám výdaje, že si myslím, že jako psychologicky je dobrý na ty ztráty koukat jako na určitý, dá se říct, výdaj, který vás může poučit a posunout zase dál k tomu, abyste zdokonalili tu svoji strategii. Takže jo. Tak, Kanadu jsme nechali úplně bejt, protože mě stresovala, takže se podíváme na toho Švýcera, který teda jako taky ve mně nevyvolává úplně nějaký sympatie aktuálně, ale jako jasný, můžeme si minimálně aspoň zapsat u obou tu volatilitu. U té Kanady byla 89,30. U toho Švýcera, Kanadu teda obchodovat dneska nebudu. A u toho Švýcera ten je dlouhodobě opravdu málo volatilní. Má většinou kolem 50 pipů nějaký denní rozmezí, takže teď je to 54,85. A paradoxně, i přesto, že je tam ta volatilita takto nižší, tak jsem byl schopen, když teda nedělal tady tyhle ty korekce, tak na něm mít celkem slušný zisky a stabilně a opakovaně, protože on se choval kolikrát v takový určitý range, to znamená, on byl schopen několikrát se vracet na určitou hladinu, třeba někam k pivotu a od toho pivotu se třeba odrážet k S1. A vlastně tam jsem byl schopen třeba dvakrát, třikrát za den klidně si vlastně vstoupit do toho a udělat vlastně úplně ten stejný obchod a mít na tom třeba 3 profity za den. Už jsem měl takový období na tom Švýcerovi konkrétně. Jo, to máš dost podobně jako já, taky se mi dobře obchoduje v těch rangích a v takovým tom, nevím, kde třeba někdo vidí vzdálenlivě, že tam není vůbec žádná příležitost, tak jako ideálně to se odráží od těch supportů rezistencí, že jo, takže to je, když teda obchoduješ podle technické analýzy, tak je to bomba. Určitě, no, určitě, přesně tak. Jo, takže teďkom, když se na to mrknu, máme tu UR2 toho Švýcera.
Jasný, no. Jako, asi bych si nevšiml úplně toho tunelu, ale samozřejmě mě tady stresuje opět ten tunel, co se mi tady vykreslil na H1, protože mě teda tunel zajímá jenom na těch vyšších timeframech, ale tady mi to samozřejmě nedává jakoby dobrý náhled do toho trhu, když vidím, že prostě opravdu je tady ta rostoucí tendence. Ale na druhou stranu... ani tady pro mě není jako úplně potvrzení toho, že bych tady měl od TR2 jako dát short, jo. Samozřejmě mohlo by to být potenciálně, ale tenhle FIBO není vypovídající kvůli tomu, že se vytvořil teď, jo. Tady vidět vlastně ta čára, ten auto, který se vytvořil teď a to, že tady to narazilo a malinko si to kleslo dolů o nějakých pár pipů úplně minimálních, nevím o kolik, o jeden třeba nebo o dva, tak jako pro mě... Bohužel, pro mě tady tohleto není dostatečný odrazový můstek pro to, abych vstoupil jako a spekuloval na short, jo, to prostě jako vůbec. A nikdy by to došlo tady k R3, tak to pro mě taky prostě není dostatečný. A když se podívám třeba na H4, což už jako tam minimálně zadávám obchody, a když jsou takhle specifické situace, když bývají většinou ty korekce, tak to bývá takový komplikovaný. A tak na H4 už to jako vypadá trošku líp, ale furt bych tady... neměl kam dát příkaz. Jo? Když se teda podívám na historický vývoj ceny, jasný, jo? Mrknu se tady na ty vrcholy, jo? Tady tyhle třeba pro mě byly zajímavý, ty jsem, myslím, zobchodovával, jo? Tady tyhle, když mrknete na tady tyhle ty dva, tak ty pro mě, jasný, zase tady můžete vidět nějakou cenovou formaci, asi nějaký hlava ramena, že jo? Možná i podle tady tohle nesvíčkovýho grafu dokonce. Jo. A potom byl tady očekávaný pokles. Asi jo, že jo, asi jo. Jo. No, ale jak říkám, jako já neobchoduju podle paternu, ale samozřejmě jsou pro mě výstražný ukazatelem toho, že tady může prostě něco nastat, jo. Takže teďkom jako potenciálně jako tady ten odraz jako může teďkom být, může to potenciálně pokračovat dolů, že už tady v historii koukám, že to taky bylo, ale nesázel bych se na to a já sám do sebe bych teďkom nevstupoval a koukám, že ale euro se celkem daří, hele. Koukám, no. 240 korun. To je zajímavé, že ono kolikrát jako podobně se, ono to je fakt jako hodně navázaný na ten americký dolar a ono kolikrát, pokud opravdu jako on začíná, hele, tady už si taky začíná trošku jako sedat, možná narazil opravdu na nějaký svůj vrchol té R3, tak podle toho, ne vždycky teda, ale podle toho, kolikrát reagují i ty moje ostatní měny, co já obchodu, no. Takže to pro mě, právě proto je pro mě velmi významný sledovat ten DXY. No, dolar je ukazatel tak sám o sobě, no. A nenapadlo tě, nebo používal jsi někdy, protože hodně traderů a ty se zajímáš o tu psychologii, používá, že si třeba vypne, nebo ne, používá, ale doporučuje se třeba někde, že si mají lidé přepnout vlastně z těch peněz, vlastně z toho nominálního vyjádření, který tam máš ať už ztrátu nebo zisk, tak na pipy. Jo, jo, to doporučuju. No. Jo, doporučil bys. Já to doporučuju takhle, nedoporučuju to, já to sám nedělám, protože to nepotřebuji dělat, protože to stejně nesleduju, to já většinou, jak říkám, zadám čekačky, výjimečně za market vstoupím, dneska jsem to udělal fakt výjimečně, většinou to je tak jednou za dva týdny, že vstoupím za market, když fakt jako si říkám, hele, tady to fakt dává smysl, anebo třeba když jsem vám chtěl udělat dneska teda radost, ale jakoby takhle, pokud má někdo vyloženě problém s tím, že ho stresuje, většinou je to teda u skalperů nebo u lidí, co fakt vložně jedou, takový ten tvrdý intraday, že u toho fakt musí sedět několik hodin denně, tak pokud vidíte ty obchody, jak vám tam lítá, nebo respektive jak vám tam lítá ta cena v korunách, tohle v korunách, tak kolikrát bývá v tom velký problém a je lepší si to přepnout takhle třeba do bodu. Jo, to znamená, tady vidím, platforma Pozor ukazuje, to asi víte, MetaTrader ukazuje teda tiky, takže 104 tiků, takže nějakých 10 teda pipů, teďkom zisk. Samozřejmě, tady tohle to je tady vidět furt v korunách, ale vy prostě můžete udělat klidně tohle, že jo. No, ještě tam je. Ještě kousek, no. Můžete si nechat třeba tady tohleto. Jo, pokud víte, že prostě vás to stresuje, je to berlička, není to řešení teda vašeho problému, pokud máte strach opravdu z nějaký ztráty, že tam prostě vidíte mínus, nějaký nesmysly nebo plus, naopak nějaký věci a říkáte si, Ježišmarja, teď po to nemůžu přijít, tak
tak radši vystoupím dřív z pozice. Pozor, to je opravdu velmi častý problém, že si bereme dřív vlastně ty profity za menší prachy, tak to je velký problém, protože to se potom projeví z dlouhodobého hlediska v ziskovosti té strategie. Jo, takže nejenom jako to, že tam vidíte ztrátu, je stresující, ale i to, že tam vidíte nějaký zisk a pak vidíte, že on se potom zmenšuje, že dostane vždycky nějakého vrcholu a pak se třeba zmenšuje a pak zase se třeba dostane výš a zase se zmenšuje, tak to zmenšování bolí daleko víc, než když vidíte, že to prostě roste. Takže to je, tohle může být berlička, no, když to někdo nedokáže dělat, když to někdo dokáže zpracovat. Jo. Tady máme dotaz od Jindřicha, jaký máš nastaven ten take profit na euro? Jaký, jako myslíš, na jaký hladině? Předpokládám, že asi v pipech to bude. Jo, se vrátím k té excelové tabulce, 27 pipů koukám, že tady mám, cca. Jo, já to kolikrát i posouvám trošku vejš, jo, protože pokud to dává, tady myslím, že to je těch 27, no 26, no 267 tyků, takže nějakých 27 pipů. Je to prostě nějakým způsobem vypočítaný i z týdenní volatility, že se snažím dojít nějaký třetině té průměrné volatility za poslední měsíc. Je větší šance, že ten den to uzavře, nebo do 24 hodin, že to prostě uzavře, že se to šáhne pro ten profit, než když máš stop loss jakoby v té samé hladině a obráceně, jo, prostě asi se chápe. Čekaj jsem dlouho, no, na to. Nebo můžeš čekat dlouho. No dobře, Pepo, tak ještě něco bys dodal. V podstatě koukám, že už nám vypršel čas, nebo respektive jsme přetáhli. Jo, myslím, že jsme trošku přetáhli. Já doufám, že se vám to líbilo. Asi za sebe nemám úplně co dodat. Kdybyste chtěli vidět, jak ten obchod dopadl, tak mi třeba napište e-mail, jestli jste zvědaví, a já vám řeknu, jestli to teda padlo na ten stop loss, nebo jestli to je ještě otevřený, anebo jestli už je to na take profitu. Tak když byl někdo zvědavý, klidně mi napište. E-mail asi najdete na stránkách, to asi byste si nespamatovali, kdybych vám to řekl, ale je to jozeman@purpletrading.com. Takže kdyby něco, tak prostě pište. A hlavně tradingu zdar, asi k tomu nemám co dodat. Děkuju za pozvání hlavně. Hele, Pepo, já moc děkuju, že jsi nás zachránil, že jsi přišel, takhle si nahradil Jardu. Já myslím, že úplně naprosto plnohodnotně, protože asi tady dokonce je zajímavý obchod, tak snad to půjde. Kdyby někdo měl teda nějaký dotazy na Pepu přímo, tak slyšeli jste e-mail, nebo případně teda u něj na stránkách. Pepa je account manager, takže vám může poradit vlastně s dalšíma věcma. Takže určitě neváhejte ho nějak kontaktovat. No a mě už asi nezbývá nic jiného, než se taky rozloučit. Já doufám, že Pepo přijdeš zase někdy znovu. Že zase jsem. Bude i Purple Trading Club, bude, že jo? Je to tak? Přesně tak. Bude i online verze Purple Trading Clubu, takže pro stávající klienty bude možnost si popovídat a přímo si zatradovat osobně s kamerou, se zvukem a prostě, jak kdybychom se viděli osobně. Jo. No, tak vynikající. No a já samozřejmě zvu na zítra na webinář, který máme s Adamem. Uvidíme, jestli Jarda bude už na to fresh, ale asi ne, takže nakonec tam bude možná zítra jenom s Adamem. No a ve středu můj trading room, já jsem se k tomu dneska bez nedostal, takže bohužel, ale zase si to já se to vynahradím zase ve středu, takže v pohodě. Takže díky, Pepo, že jsi dneska dorazil. Otázku koukám, že tady nám chodí samý díky. Ve středu tradingu bude, takže zítra máme, prosím vás, v 17.30 aktuální příležitosti s Jardou Tupým, takže takové klasické naše povídání o trzích tam a co se tam děje. Tak jo, tak tolik bude asi za mě všechno. Děkuju všem za pozornost a budu se těšit zase příště na nějakých dalších webinářích od společnosti Purple Trading. Mějte díky. Se. Vlastně, díky moc, ahoj. Naschle, ahoj, Pepo.